Co všechno v dnešním díle uvidíte? Že nahoře jeden uprostřed prokopany. Tak. Tam jsou dva bloky nad tím. Takže já jsem to jedno... Oh my god. A proč já tady to takhle, ty vole? Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u 14. dílu naší survival série, klasického survivalu, a co dnešní díle budeme dělat, kromě toho, že oni bude se ohřívat u ohně. Budu zvracet. A šutry. Ne, dneska půjdeme vytěžit diamanty, co jsme ještě našli. Nebo spíš co Leny našel, tak kamera no. Teďka. Vidím, co já jsem si dal oběd, tak Leny no. Trošku kopal. Ukážeme vám, co jsme udělali za kamerou docela dost. Jo, jelikož ten minulý díl jsme dotočili asi před hodinou a čtvrt hodinou a půl. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád úterý, 9. srpna, teďka je 1 hodina odpoledne, tamto jsme tady dotočili něco před 11. takže jsme tady teďka hráli. Tak jo, takže můžeme vám to jít asi ukázat, že já půjdu takhle kolem baráčku, ale to není vidět, že to je za baráčkem. Tak jo, to je první část, co je nahraná za kamerou. Lenny dělal jeřáb a já jsem si tady udělal takový klády. A pak jsem tady ještě udělal, kolem toho schodiště jsem tady obložil dřevo a hnedka uvidíte, kam to schodiště vede. Můžeme jít dolů? Můžem. Tu ještě plánujeme truhly, tak, aby to nějak vypadalo. Ne, to ještě není odkopaný vůbec, že jo. Chci ještě potom odkopat. Tady za tím rohem. Je, no to potom. Tady, je, tu mi chybí dřevo ještě, Ty krása, tady taky není ještě odkopaný, ježišmarja, my to ještě máme hotový. No, to musí být ještě tak, no to mimo kameru. Tu budou též truhly, další patro, to tu samé. Tu budou truhly. Další patro, to samé. Přesně. Další patro, to samé. Potřebuješ ty patra? To samé, další patro, to samé. Všechny patra vypadají úplně stejně. Skoro. Další patro úplně to samé a jsme v posledním patře. Dole. A jsme teďka na úrovni 24, 22. A ten vršek, tam je ta tráva, co je tam v tom vrchu, tak je na úrovni 69, či nějakých 45 bloků jsme sem kopali dolů. Takže to no, je a jak vidíte tam pater tu... 1, 2, 3, 4... 4, 5, raz, 6, 2, 3, 4, 7, 5, 6, 8, 7, 8, 9. 9 pater to má. No. A tam nahoře vidíte tu plošinku, kde jsou ty bloky. Orečka. No. Tady máme trošku také na, prostě na, co jsme vytěžili, prostě to tu bude takhle. Jo, a když to budeme potřebovat, tak si budeme takhle mačkat tlačítko, a na druhé straně to ještě není, ale tam to brzo přibyde, takže tady jsme takhle designovali chodbu. Tu máme původně takhle nechtěl. Jeskyní, protože tady vedle jeskyně a tam vedle taky do té trhliny, jenomže bylo to tam nějaký divný, hlavně se tam asi třikrát ztratil v té jeskyni, takže jsme nakonec tady vykopali tady tu chodbu. Tu máme takhle vyhybku. Tady je tu další Minecraft cestou, zase nic není. Tu je trošku také menší to. Našli jsme celkem do zlata, v této tý chodbě jsme kopali, tak jsme ho sem hnedka položili. No. Železo to, myslím, že tady to tak dokonce i dole bylo, takže... Jo, nějaký. A uhlí to tady, myslím, že tady to na té stěně taky bylo. Takhle to tady teda vypadá. No, na té stěně to bylo, tak jsem to tak... Něco jsem doplnil, něco tak. No. Aby to... Tu jsem to teď dodělával mimo kameru, jak tady Michal jedl. No. Tu schody. Mě už to tam sice ukazoval, ale... Taky to pro mě byla premiéra. Tady to už znáte. To už znáte. Tu jsem ještě dodělal takovou plochu. Taky na truhly. No to budu dodělávat ještě po celým. Jasně. Tak tady máme taky vchod. Jeden. Druhý. Co to je? Kde vede za tady tu stěnu cobblestone novou. Tady jsem zase schodil, ty kráso.
Jak Fenny tady měl problém, protože tady pod tím obsidiánem je láva a že mu to dřevo hoří. Téměř neustále. No tak to potom. No, pak tady vede další chodba. No, tam taky hořela. Která ještě není dostatečně dodělaná a tady jsem to trošku zlepšil a tady mi zhořelo jedno dřevo. Zase. Víš ti to, tady zhořelo, tady zhořely další dvě. No prostě konstantně mu to tady hoří. No. Tady ty cedulky to jste viděli, myslím, že jsem končil já. Ty dvanáctky, no, takže tady potom ještě jedna chodba. No, čili ty cedulky to jste viděli ještě v minulém díle, jak jsem se vdával. Tak jo, a jaká máš idea? Takže je to chodba jedna, neprokopáno. Neprokopaná. Zatím? Ještě tak... vůbec, ještě není celá prokopaná. Jsem kopal asi tak... Hele, uhlí, to si potom vezme taky cestu tak zpátky. bloku asi zhruba. Tak, takže... Čekej na mě ty grázo, to začne nějaký rychlej. Mačkej mezerník, no. To však to dělám. Je to mačkám Už rychle. Už se s ním ztratil. No to mačkám úplně rychle. Já to držím. No, ale když to mačkáš, tak jsi rychlejší. A jo, no. Jo. Tady jeden. Počkej. Dva. Jo, tři. Jo, dobré. Tak tady je jedno. Aha. Tak, že... odkopáváme. Je, těch tady je, Kurátě. Máš nějaký toče? Jo. Díky. Pozor, ty neprokopu. Nebo spíš, jo, teď jsem ale umylem jeden vykopal. Ale nevykopal naštěstí. Takže, ještě asi nahoře budou, co? Nebo dole? Tu těch tady. Nejsou. Nejsou, tak počkej, ještě tady to jenom pro jistotu, je by pod tím náhodou byla láva. Jako jo, že asi nebude, ale jistota, jistota. Takže, kolik jich tu je? Je tady... Je dva, dva, čtyři, šest, sedm, osm. Takže čtyři ty, čtyři já. OK, tak... Začni. No, nebo... Tak já začnu. Jeden. Dva. Tři. Tři. Tak jo, dva. Dva. Sedm. A ještě jeden. A tři. Nebo deset. Mám. Takže teďka já, jo, tak potom. Takže. No, díky. Šeš tak pod tím posun. Tak jo, takže pozor. No. Čtyři. Čtyři. Asi tři. 21. A nevím kolik, asi dva. Máš nějaký kobl? A jo, přesto, jak jsi naházal. Tak počkej tak, no to je to zpátky. To tu tak zadělej. A to jako snad ani nemám. Jenom toto, to stačila jenom ta zeď tady. Takhle. A tam je vlastně, tak pozor. A ještě tu podlahu. A jasně, vydrž, tak. A o kousek dál máme další. Takže tady těch je kolik? No tady jich asi není tolik, ale... jdeme ještě dolů toho kopat, o jeden. Je tady pod tím, možná už asi taky nic nebude. Zkus drop. Zase... Ti pomůžu s tím stropem. Ale to vypadá, že tady to je asi všechno. Ne, ještě tam jeden byl dokonce, tyjo. Tak ještě zkusím tady takhle kolem toho Herzo, tak to vykopu rovnou. Tu je zlato, tak já to vykopnu. OK. Kolik tam je? Pět asi. Takže... Čekej. To tu zahážu. Jasně, já jsem prostě dělal se torči, jestli máš. Jo. A jdám sem. OK, tak kolik jich tu je? Takže to jsou dva... Čtyři, pět. Jestli že... dobře počítám. Začni ty. OK, takže... asi tři. Jeden. A asi tři. Máme 33. Počkej. A měl jsem 23. Máš jich 36. Tak já to tu zase zahážu. A tady hnedka, jo, ty to jsou hodně blízko u sebe, ty kraso. Že počkej, že já si tady vezmu na mnou to železo. Já to zatím obkopu. Já ti pomůžu, tady to vypadá, že jich je zase hodně. Ještě nahoře jsou, na stropě, tak... No, to bude asi všechno. Ještě zkusíš tak prostě podlahu. No jistotu, tam je, ať, hele, tam je další, ať tam není láva. Pod nima. A tu je raz, počkej. Dva, tři... Čekej ještě, ještě. Čtyři, pět. Pět, tak já začnu teďkom, jo?
OK. Tam není, tam už jsem se díval. Jo, já nemám by tam. No, takže raz, dva, wow. Ještě jeden. Mám 44 teď. Tak je tady další. Bude ti přistanou další. Můžu? A? Jeden. A asi čtyři, tak. 49. To je krása, tři čtvrtě staku, dobře. Takže teď vidíte to, kopejte již tak tady tu první chodbu, z úřadnice máte, jsme ji kopali a je to celkem dost, já myslím, že i ten kraj jsme to kopali, že jsme našli celkem dost tady v té chodbě. To je taková diamantová chodba. Máš ještě nějaký kobl? Jo, přes tak, tak a půl. Ore, dobře. Tu už asi nic zajímavého nebylo. Počkej, tak jdeme kopat ještě tady ty surky, ne? Třeba tady máš železo, tam byl redstone. Jo, já tu kopu ten redstone teď. OK. Tak. To se dáme přepálit. Tu jsem nekopal, nevím jestli co. Tu něco bude. Já jim tak zkus. Bát hodí já. Já bych se smál. Kdo? Fakt? Co? Jsi říkal do, tak jsem myslel, že řekneš dia. Aha. No ale fakt? Ale ty máš dia? Ne. No. Tak ty jsi říkal do. Neříkal. Říkal, co to poslechni. Je krása. Co pak? Co mi nejde do hlavy? A co ti nejde do hlavy? Já se vracím jednou cestou. No. A co? Jsem se prokopal do jináčí cesty, tak se chci podívat. No. Kam vylezu, na jakém číslu, víš? Jo. A tady ještě železo, to tady je hodně železo teďka. To máš docela velký, no, ještě tak hotovo. Takže zakopat. A tady no, to je jedno, se vracím. No tak asi zase domů přinesu možná i tak železo, už mám 42 zase. Tak já se vracím. Mně napadlo to, co jsme dneska mohli postavit. Co? Kostel. Kostel? Na tom se dá docela dobře vyřádit. Designově. Kostel? Mhm. A mohli bychom. Když tam máme to takový středověký styl, tak... Tak já. Tak kde si vylezl, na jakým čísla? Aha, ty tam ještě nejseš, tak počkej, že tam máš uhlí, tak. Šup, ještě tady, šup, tak to bylo, zaházet, zač, tak, a tak, dobře. Ještě myslím, na začátku bude někde redstone. Tak dobrý, jsem nepřišel. Tak, to už jsme na začátku. Tak, ona ještě není celkem prokopaná, tam chybí asi zhruba, nevím, několik bloků. To trhne, nemyslíš? Hele. Co? Nic, se dívám jenom. Bylo něco v peci? Ne. A můžete nám napsat do komentářů, jestli se vám to líbí? Tahle chodba? Dali jsme si s ní docela dost práce, co? No. Jak tady vidím to zlato po těch stěnách, tak mám rovnou chuť to vykopat. Ne! Zastav se. Díl je vozík, ne? Tak? Není jo, škoda. Jestli se zeptáte, jak to funguje? Máš nějaké orečka? Mám, můžu tam dát železo. Hoď tam všechno, co máš. Takže uhlí, RS, kov, železo, chci tam mít ten kobl? Jo, hoď tam všechno. No, máš to tam. Následně tam dávat nebudu. A funguje to tak? Máčknete? Jede... Bum. A jede zpátky. No, a to prostě jenom tak vyberete. Aha. Tak to prostě vyber. Vejde se ti to? No a teďkom to jenom... Pošlo to zase zpátky. Jeď, potvoro. Nepřivazoval to, ne? Ne, ne. No a přemýšlíme někdy časem, že bychom udělali vývoz až nahoru. A vlastně bychom to vedli tady v tom prostředku, ne? V prostředku? Ne. Tak to někde... To. Uvidíme ještě. Třeba z někde no, do úrovně skladu, víš jak? Úrovně skladu. No, jakou můžeme. Jako kde je to sklo, víš jak, na tu úroveň? Jasně.
A prostě nějakou cestou bychom to tady vezli, když tu máme taky velký prostor. V každém patře. Můžem, no. Když já nevím, že zrovna nějaký patro vychází do úrovně skla, to se ještě tak vystí. Ale je tma, takže asi se půjdeme vyspat. Asi bych to taky tak. A tady se asi nic nezměnilo od minulého videa. No, ne, jenom asi, tady... ale určitě. Jenom, jo, já jsem tady jenom dodělal tuto, tu vodu. Tuto asi zůstane, nebo to celé dáme vodu. Jo, tuto... tak bych možná časem ten šutr měnil za hlínu, ne? To tam je. Tuto... Zase kopeš. Tuto tež nebude, ať máte představu. Viděl jsem ti to snížil. Ale to ne... Ale to tu nebude takhle. Když tu bude... Když tu bude most? No. O, tak se tam... Tak proč by to nemohl ten most být na tom? Ale tak já chci, aby pod tím byla voda, víš jak? Ať vodu tam budeš mít, tam má. No, ale aj turma, že by tekla. Ježiš. To nemusíme teď dělat, jenom takhle, víš jak? Jasně. Ať já Nechám jenom... to na tobě, je to tvůj projekt, tak. OK. Jenom víš, nemusím to celé, jenom třeba o dva bloky, víš jak, ať se to... ta hlína toho nedotýká. Hmm. A tak by tam možná nějaký pilíř udělat, to má takovou nějakou, nebo pilíř, nějaký nosník. Tak, tak vyš uklidit ty já. Ať u něj nepřijdeme a já jdu zatím nějaký drží, kde bude ten kostel. Takže na kostel si vezmu nějaký bloky, čili já si vezmu kobl. Kde mám? Jo, kobl, tam máme. Kobl. Už máme stack a půl dia. Ty gros, to přesně. Máme nějaký surový dřevo? Máme 22. Nevím, jestli to bude stačit, musí. Musí nám to stačit. Pak bych tam dal asi ty tmavé dveře, máme přesně dvě. Potom si vezmu nějaký opracovaný dřevo. No ale, a to počkej, jak také tam chceš dávat dveře? Co máme třeba ve mlejně? Jakový ty tmavý. Tak já zajdu natěžit. Počkej, má dvoje dveře. Ale také ty, ještě to tmavší úplně dřevo. A ty víš, kde je? Zhruba, já si jenom udělám sekírku, bo už nemám. Počkej, jako jak ještě tmavší dřevo, ty myslíš takový ten Dark Oak? Ne, to co máš ty také ty tmavé dveře, ne, do mlejn, co máme v mlejně, ale také, co vypadá, jak by to mělo zlatou kliku. No však jo, to je to Dark Oak. No, tak to. No, to je 3000 bloků odsadit, nevím, jestli se tam chce jít. Takže pamatuju to, když jsme tenkrát šli, tak to bylo 3000 bloků. To jako ne. A, ještě, když a tak pro zatím tam můžem dát vlastně ty. Plus. Časem to vyměníme. Časem až tam budeme mít cestu přes portál. Tak já u toho stavě, takže kde to postavíme? Já bych použil asi tohle dřevo. Určitě to. Já většinou bývali na kopci, takže já bych to postavil klidně tady na tom kopci. Co myslíš? Tady tu jak stojím. Že kostely většinou bývají na kopci, aspoň teda tady u nás v Krutnově to tak je. Tady je kostel nejvyšší budova ve městě. Tak. Chceš toto postavit tady? No, můžem. Tak já to tady zkusím nějak odkopat, nebo to naopak zvětšíme. Tuhle plochu. Tak jdem kopat. Jinak dneska to určitě nestihneme, takže zase budeme pokračovat příští díl, nebo to uděláme za kameru, to už uvidíme. Přece jenom stejně je to zítra, ať už to budeme natáčet, nebo... Je, sorry. Myslíš si udělat tu helmu už? Já to mám už dávno zrobené, já to mám na tom. U postele dané. Tak bude si to nezmeš na sebe. Já čekám, až se mi zničí celé brnko. No kolik tam ještě máš? 25, 55 a 70. No to už ještě hodně dlouho. Těch 70. Tak. Tak. Asi jsme měli častěji zapínat tu obtížnost, aby se ti rozbilo rychleji. Jo, tam jsme, a to bylo ještě před tamtím minulým dílem, jsem zasadil ty dva stromy. Koukám, že už ty stromy vyrostly. Chceš nějakou hlínu? Mám jí 55. No, co dobré. A zahážu tady tu díru. Ta se mi tady vůbec nelíbí. Takový kanál nebo co to je. Tak, tak. Kráva blbá. Proč to ty krávy tak blbí? Nevíš? Nevím. Tak ještě skopnu tady ty dva bloky, no, ty dva řádky těch bloků. Tak. Jeden. Druhý, díky.
Tak, chceš dát asi nějaký vatroš, co? Já mám něco, co jsem sebral. Mám všechno asi ne, třeba surový dřevo určitě nemá, že to jsem vzal všechno. Počkej, jaké surové dřevo? Klasický, ty oak, ty, ze kterých stavíme všude. Dobré. Tak. Chytej, dám ti půlku, víc toho bohužel nemáme, chceš nějaký kobl? Já mám. Tak mám tady ti dám ještě tohle. Já mám ice stone bricky. Jo, tak. Tak spodek bych asi zase udělal z toho. Z čeho? Z toho, co mám v ruce, kobl. Jako podlahu? Ne, spodek, zase to je první řádek. Základy. Počkej. Kde bude vstup? Vstup, tamhle jsou cesty, abych klidně to navedl potom cestu tady z toho. Ty odbočky, co je tady ta. Ale tohle. Uděláme si to prvně. Cestu? A koukej, jak můžeme udělat cestu, jak si mě s tím pomůžeš? Zničit. A tady zničit. Jak to teda bude, abych možná, počkej. Tady na tu stranu moc není, abych možná ten kostel postavil takhle na dílku, jakoby že směřoval směrem k tomu lesu. Že by cesta byla tudíž navedená tady odsaď, takhle. To musím počkat, až zaroste. Takhle. Tak. Počkám, až zaroste. Takže už by to začínalo. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. A tady to na druhou stranu, aby směroval. Tak, dobře. A je pátočku jako kostelní dveře i. No, já, počkej, já jsem chtěl. Co jsi chtěl? Tak. Asi udělat crafting a udělat si... Počkej, craftingu máme... Schody, jasně. Chceš schody, ne? Jasně, ale nechce schody. Tak. Proč to děláš tady? Jasně, já jsem se po boku spletu, no tak. Já jsem říkal, že to vypadá, nebude vychází. Ještě takhle. Myslím, že počkáš, až toho se zaroste, to zase bude peklo. To zase tady u toho vyrostu asi. Co? Já si pomaličku nějak načetnou ten obrys, ne? Počkej, já bych to udělal. Takhle, potom bych to udělal nějak tak. Počkej, tak to udělej takhle. O, počkej. Ať to není takhle, to udělej. Jasně, no tak. Jaká ta tady to odkop. Tak, jenom tady ty bloky tak. A ještě, ještě tady to. Jo. Já potřebuji hlínu, tady mám hlínu, dobré. Tady to zadělal. Zkouším teďka vymýšlet nějaký tvar, uvidím, jak to bude vypadat. Kostely bývaly většinou pravidelný, co? Mhm. Takže to potom budeš muset na druhé straně udělat to samý. Co já tady vytvořím, tak. Ještě bych to možná prodloužil, tak. A teďka bych šel tak, tak. Tak, počkej, mám to dobře. Jo, mám to dobře. Tak, kolik to tam je? Tam je, kolik raz, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři, takže tady to je. Jedna, dva, tři, čtyři, takže tady ten bok už. Ne, ten bude. Takhle. Jasně, tohle tady už nebude. Potom to je, tamhle pod ten blok, takže to je. Ještě jeden a bok. Tu, počkej, tu bych udělal. Tady ten bok, to je tenhle ten bok. Já ty jsi to udělal ty, takhle. Jedna, dva, tři, čtyři, tak a tady to nevychází. Jasně, mi tam jsou ještě ty tři boky, sakra. Takhle, takže to je potom ještě ty tři, takže počkej, je... počkej. No? Já bych to tu udělal Počkej, to máš na tady tom bloku. Vychází to. Tak, a tu bych udělal... Další vstup? Ne, ne vstup, ale jak tam je ten... farář, nebo co to je? Jasně. Nevím, jak se to jmenuje. Máte moc, já bych to udělal takhle. Blok. Bude se někdy v kostelech? Jo. Jo.
Takhle bych to udělal. Jo. OK, takhle. Tak a teďka by jsem to možná... Já jsem to možná nechal kameny, přece jenom kostely kameny byly většinou. Nebo jako jízděný, tak já nevím, co napodobit jako zeď. Počkej, to není štruko, pojď si tam vodu a on ti to spraví několik boků najednou. Já vím. Máš to jednodušší. Řekni, není to jednodušší? Tak. Tak. No, takže už vyrostla se tráva, takže já to hnedka opracuju, tak. Já jsem přemýšlel, že bych... Co? Počkej, kolik to je bloku? Raz, dva, tři, jsem to nějaký náhodný tvar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zhruba... Počkej, tak já to tady poměřím. Jsem tam odkopaný takhle? Jo, takhle. Tak. A jak to tam stavíš? Kolik bloku? Dva dozadu, jasně. Víš, tam já budu mít malinko problém, ale já to poradím. Raz, dva. Raz, dva. A potom to máš takhle? Nebo tak, jak to tam máš? Takhle, jak jsi to teď dělal. Hej, jo. Tak. Tak. Ne? A ještě jako dodělám řádek hlíny, tak. Dobré. Jo, ještě tady chybí. Už nechybí. Už nechybí. No to jo. Tak já to tady bude. Velký projekt. Hodně velký. Já už vidím, že tady určitě z toho zbůh růst, tak tady ta tráva růst nebude. Já už to úplně vidím u té cesty. To bude jako u toho maina prostě. Budeme zase čekat hodinu na jeden bok. Uvidíš? Jo jo. No tady bych dal možná nějaký barevný sklo, ne, na ty dveře, co ty na to? No, možná. Nebo stone brick. Jirka, jak ještě napadnu. A jo, stone brick bych tady dal. Takhle. Čekaj. A možná i ty zdi ze stone bricku, co ty na to? Tak. Tak, tak. Tak. No, to ten, nemáš, ten předek bych udělal. Ze stone bricku, hodíš ještě prostě nějaký, abych mohl udělat druhou stranu? Díky. Tak. Dva, tři, takhle. Jo. Tady nevím, jestli dáme sklo. Možná potom nějaký, jo. Uvidíme, jak to bude vycházet, jak to bude vypadat. Tady dáme určitě sklo. Aha. Počkej, já se beru. Tak, mám je. Jdeš pro sklo? Teď mám kobl. Jej, mám zase bude noc. Jo, to je pěkný pohled teďka. Máš zapnutou mlhu? No. Tak si zapni a pojď se směrem k tý hoře, to je pěkný pohled teďka. To si vyskává. Video settings... Na farsi, když tak dej. Details. Options, video settings, a není to v detailech, je to vyloženě pod brightnessem. Počkej. Pod brightnessem ve video settings to je. To není v detailech. Video settings, brightness. Tak pod tím to je. No a co si mám dát? Na fakt si to dej, tu mlhu. A pojď se směrem k tý hoře, to je pěkný pohled, jak zapadá to slunce. No já to tak mám. Jo? A já mám vypnuté mraky. Hm. To mraky tam vypadají docela dobře. Každý to ještě tak v ústavě teďka. No počkej. Počkej, já jsem nepoložil dolů blok, takhle. Počkej. Chceš třeba takhle celý kameny? Počkej, budem dělat okna, ne? Aj. To je takhle, okna nebudou hnedka u země. Tak. Okno bych dal třeba až potom tady do té úrovně, co ty na to? Tak jo, ale já přemýšlím. Ne, ještě jeden blok. Tak. Takhle? Ne, takhle myslíš jeden blok, jasně. Já tady dodělám takhle ten roh. A tak. Teoreticky potom ještě vlastně musíme nějakou věž, ne? Tam jsem si to teď skopl. Tak. Tak je ta noc, tak jdeš se vyspat nebo... Budeme pokračovat. Budeme pokračovat. OK. Len je rozhodl.
Počkáš, já teď to dělám tohleto, do této výšky, tak, pošel mě ten kobol, takže beru tenhle ten stack a teďka to je, no, takto, potom to máš takto, skopnu teda tenhle bok, jo, potom to máš ještě jeden, koukám, no tak, tak jasně nevíde, že teďka musím využít tohle. Jo, jde. Takhle ještě. No dobře. Tohle skopnu tak. No, bude to zajímavý projekt tohleto. Budeme potom ještě někde dělat věž u toho. Ani. Co? Věž, jo. Třeba z toto by mohla být věž tady jedna a tam druhá. Jasně. Já to tady zkusím naznačit, počkej, že říkali jsme tady, že tady takhle bude věž, tak tady takhle bude jedny dveře jako vstup. A tam bych dal už potom ty klasické dveře. Tak. Krátečka je tam nevychází, to není přesně, tyjo, že ty dveře nebudou v prostředku. Tu, blok ještě. Ne, dobře jsem to tady stavil, sakra. Tady ten jeden blok musíme skopnout. Tyhle ty úrovně zatím, tohle si vezmu, to se bude hodit. Tak, došli, takže už mám poslední stack koblu, no tady to bude hodně koblu. Dneska jsem bych zazdal někde v oknu. Jak to tady je? A ten žít dostanem a potom se rozhodnu, kde dám okno. No, zkus tam nějaké místo, kde bude okno tady. Asi tak stejně, ne? Jak jako se s čím? Počkej, to je dva bloky, to je raz, dva, tři bloky, takže, počkej, takže, raz, dva, tři, tady tak, a je to do výšky. Třeba si musím dostavit tohleto. Ještě tam jedna řada. Ještě blok tam máš. Dva bloky jsi tam vynechal. Já tady. Tak, A je to takhle. do téhle úrovně, takže to je. A ještě tam nahoru Toto jeden, je. ne? Tak. Mělo by to být stejně s tím prvním oknem tam. Já Ne, to tam je ještě. dostavím. Tam je. Ne, tu je to okno. Chceš mi takhle vysoký? Však takové okna. No ty jak myslíš, tak ale v tom případě tam ten bok tam ještě nemá být. Má tam bejt. No tak v tom případě i na druhou stranu tam ten bok. Však je on tam byl. Tak já nevím, proč tam není teďka. No tak já ho nezničil. No taky no, já jsem to ani zničil teďka, tak já tam položím, počkej. A Hej, nebo tak vidíš můžem... ten šutr na prasklý? No už ne. A nebo můžem udělat jakože kříž okno. Když je to kostel. Kříž bude na věži, tak... No třeba na nějakým větším okně může být kříž. Tady ty zase takový na kříž nejsou, nepřijou zase tak velký. Tak třeba tady. Pre? No třeba. No To a jsme zatím... zase ti tam chybí jedna vrstva a ty jsi skočil dolů. Která... Šmada. Nic toho, zkus zatím udělat kříž. A mě došli kobl. Jdu si pro kobl. A tady ještě jeden je, no okej. Říkám, tohle bylo hodně, Abych hodně za... kobl. Potřebujete škobl. Tak já ti nějaký donesu. Tady to zatím zase nevyrostlo, ta tráva, nejdem se vyspát, to vyroste. Vždyť si musíš pro Ty kobl. jsi doma, že? Těsně, už jsem u To koně. byl Lenny Goro. Tak. No, já si naberu kobla. Kobla.
Vyberu tady z té truhly, protože tady je hodně a nemá tady co dělat, tak ho vyberu. Tak spím. Tež. Ještě tak 15 minut to budu. Jo. Máme natočeno třeba 30 minut, tak nevím, jestli budeme dotáčet ten díl zítra, nebo jestli tady ten dáme trošku kratší. Jsi tak rozhodní. Jako mě to jedno, můžeme ho dotočit zítra, že? Tak jo. Nebo dneska, nebo jak chceš. Tak dneska. Dneska, zítra. Jsem si říkal, že bys dneska měl čas večer. Jako nezlobil bych jsem se, ale... Přišel mi to takový zvláštní, když si říkal, že máš čas vždycky jenom do dvou. A ještě tady je tu jednu len jeho vrstu, no. Počkat, tady to vlastně nebude, tady je ten bouk zase blbě. Tenhle tady je tady navíc. Takhle. Tak vždycky to mohlo být jenom takhle. Tak. Takhle by to mohlo. Počkej, a je to tam stejně? Co? No tady je jenom jeden bok, tady když přeběhnu po tom řádku, tak je jenom jeden bok, ale tam je, tady ti jenom pak chybějí boky. Tři. Tady na tom. Počkej. To nevychází. Něco je špatně, něco je špatně. Tam jsou čtyři sloupy. No, tady jsou. To je jich nějak moc. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tady měl... to máš, počkej. Jo, tu to je. Tady to máš naproti sobě. Počkej, jak to tady máš? Takhle. Takhle, studech. Okay, tak já skopnu tady ještě. Takhle. Takhle, teda. Já tu mám stejně. Tady to je. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Posloupy, by to tam mělo být šest. Tady tu stěnu. Tuto, starý tím blokem to vychází. No, ale tady nevím, proč máš teda tři teďka. Proč tady máš tři, proč to nemáš šikný? No já to tu nestavil. No tak, no, já jsem stavil a dělal jsem to jako šikně. Já jsem to nestavil takovou blbě. Já jsem stavil právě tady tu stranu, ne? Tak to skopnem. No ale... Je to totiž takhle, takhle, počkej, možná nebudeš muset nic bourat. Tak, tak, tak. A tenhle a zas, ještě. A zas ti to tu nevychází s touhle stranou. A jak nevychází? Co ti zase nevychází? Vychází akorát tady ten sloup se ještě... Raz, dva, tři, tenhle, čtyři, ne? Pět, šest, sedm. Tady to se ještě akorát skopne. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tady to akorát ještě pojedou. Proč? Když jak tam patří to... Proč když tady bude sloup, tak proč by zatím měl být ještě jeden řádek bloku? Tím pádem to... Protože tam to bylo jako stěna. Protože když tam dáš sklo. Chápeš? Proto jsem to tu dal. A dobře, tak tady byl ještě jeden řádek bloku a je tady zbytečný. Tak ale už to vychází. Krásně. Šítě, krásno vychází. Jo? Mhm. Tak jsem zvědav. Protože to má být od toho bloku. Třeba od toho bloku, ježišmarja, co? Nedokážeme prostě postavit kostel, tyjo, jo. Hej, bo o, to máš jeden sloup, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. No, a tam jich máš raz, kolik? Dva, tři, čtyři. Ježišmarja. Pět, šest, sedm, ale on má být tady, ten sloup. No tak máš být tady tu zeď, no. Tak překopat. Protože to ti sedí přímo na střed toho kříže, ne? Právě, že tady to má být takhle. No a prostě to bude takhle zmenšené, prostě mě to nezajímá. A tebe to nezajímá? Ne. Teď by to mělo vycházet. No by bys to udělal na té druhé straně, víš co? To je ten problém, že já jsem tady tu stranu měl jako první, či já ji mám dobře, ty jsi to tam blbě okopíroval. My jsme stavili, ta byla my jako jsme stavili první. Prvně tam tu. To je to stěna se stavila jako první. Takhle, raz, ten dobře to stavil já. Tak jsme to tam spojili. Sedm. No. Teď by to mělo být stejné, jakoby. No snad jo. Ne, prostě, to je marný, to je marný, ty neumíme počítat do desíti. Raz, dva, tři, čtyři.
A to mám, ty vogole, nám to celé nevychází. No proč je tady to zase dva bloky, ty vole? Tady to má být zase posunutý, do prdele už. Tady to, proč tady je tenhle ten blok takhle debilně? No a tady tu stranu stavosti, to už se nevykecáš. To má být tak, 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 no, máš tento blok posunutý, no už to vychází. Teď to je stejné. No, tak. Takže já skopu ty zadní. OK, já postavím ty přední. Tak. Ten tu. Jo. Tak. A pak proč to nevychází, že jo? Ježišmarja, aby jsme umělci. Ty, jestli tady na to někdo kouká, no, tak se musí chytat za hlavu. Říkaj, ty jsi tady zase postavil blbě bok. Jo, tady do toho kříže. Stejně tady ti jeden blok chybí. Tak to... Nechybí. Chybí tady, hej, tak když nemáš stejně. Nemáš rovně. Tam máš jeden blok zeď. A tady ty nemáš. Vole. Tam tu zeď nemáš. Tak počkej, jak tady to jedno zvětšíme, ne? To okno je jedno zvětšíme, ne? To už takový problém není, skopíme tady to. Tenhle řádek těch šutrů. Tím pádem to bude... Tak. A má to být tak. Aha, a tady to nebude. Tato díra. A zatím je jedna stěna šutru ještě, takže já to dám to samé tady. Tak, počkej, tak, já to dostavím tady tu stranu. Oh, tady to asi nějak neudělám, co? Počkej! Zas. Co jste nějak nemáš uprostřed teď? Tak. Ale tím mě se to teďka nevypadá líp. No ne, máš to úplně na to samé. Jak to samé? Akorát na více na tuhle stranu. No avšak. No, a je to mělo takhle. Vždyť to je krásný vička. Pej. Tu máš však blok, tak... vedle té šipky, tu máš blok. Co ti zase nevychází? Bo jsem to teďkom tu dodělal, víš? No avšak jo. Tady v tom případě se posune ještě tady to. Tyhle ty mý šutry, a v tom případě tady... předtím to bylo dobře. No, tak to dáme tak, jak to bylo. Nebo že bysme vážně umělci, ty vole. Teď to je dobré, no, konečně. Konečně. Šmarja, ty vole, to je... No. Ještě 5 minut, takže... Neukončíme to? Já to chci alespoň dostavit tady tu stěnu, to stihnem. Když půjdeme takhle naproti sobě, jak to stihnem. No, vidíš to, no tak. 4K opravovat a nakonec zjistíme, že ta původní verze byla dobře. To jsme profíci, co? Co myslíš, Lenny? Jsme profíci? Lenny. No? Jsme profíci? No, jsme profíci. No, to teda. Říkám, 4x to opravujeme, aby jsme nakonec zjistili, že to první bylo dobře. Tak. Takže, sakra jsem použil blbě, čo já to mám, tak já ti úplně s tou zdí. Máš ještě šutry? Jo, ještě mám. Hop, paráda, skočil jsem to. Tak, dělat tohle, tak, ještě jeden, tak hotovo. Potom tam dodělat jenom ty okna. A to vykopeme, až to bude hotový. Ne, to vykopeme nejdřív, protože já to nebudu zase předělávat. Takže okna se kopou hnedka. Přemýšlím, od jakého bloku to tam je. Druhý, že? Takový první, vždycky od toho rohu, to je jakoby od rohu věže. No, takhle. Tak to je vysoký. To je jak? Vysoký. Ne, nevím, a jak? Od druhého bloku od země, takže vlastně raz, jako na třetí. 2, 3, 4. 5, 6. A pak je taková ta šipka nahoře. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a teďka ještě nahoře jeden uprostřed prokopaný. Tak. Tam jsou dva bloky nad tím. Takže já jsem toho jedno...
Oh my god. A proč tady to takhle, ty vole? Bože. No a je to... takový divný v té věži. Kašlu na tuhle věži, to prostě bylo rovný v okno. Už na to nemám. Tak, takhle to prostě bude v té věži, protože... Tak to tam je vysoký. Však to jinak tam nejde. To bude takhle. Takže kdyby to mělo být ještě obel. To je už to. A dneska už toho Minecraftu vlastně máme dost, protože... My z toho jsme... Dva bloky pod tím. Dva bloky pod vrškem by to mělo končit až to okno. Takže ještě hodně. Takhle, no. A je to dva bloky. Asi jo, já to neodhadnu. Ten možná jsem neměl tady na to. A mělo no. by to být ještě tak, počkej. Pozor. Tak. A kolik to tam je? No to je nějak divně. Tam to takhle není. Takhle to tam je. Takhle to tam je. Jo, ještě tady uprostřed takhle. Dva odkopání. Jo, to je. Nechci z vodu jsem dal. A tak. Jo. No. Souhlasí, souhlasí. A jdu ještě nahoru to dokončit. Tak. Tím panem bych tak, vzal ten... Tak, to ale... vyšlo. Máš ještě lopatu? A jo, ale už je skoro rozbitá. Chceš jí? Ne, na to, jestli nedoděláš ty. Jo, dodělám, ale dřív, počkej, ještě udělám jenom dva sloupce šutrů, jeden. Vyrostla tráva? Není to teďka až to poslední tady to? No, takže dorostlo, dorostlo a paráda. Tady to je. No, kolik mám ještě na opatce? Ještě 36 a zase tady budu čekat na jeden blok, já už to vidím. Hele, návštěvník. Kdo? Vidíš ho? Tady. Kurči. Jo, a tam máme kuře. Kuře tam nevidím, já tam vidím akorát prase. A tady mám krávu. Tak to je dobrý. Jo, já ji vidím. A tady je kuře. To je kuře. A jo, to není pořádně vidět, to je jenom takový zbyteček. Počkej, jde ta kráva zabít? Nejde, sakra. Ale já ještě skočím. Ale dorostlý ten blok, čili cesta je hotová. Leny, zvládli jsme to, cesta je hotová. Dneska jsme udělali cestu. Můžeme si gratulovat, udělali jsme jednu cestu. Ještě udělám pár schodů a už budu muset jít. Jasně. Puh, já jenom ještě rychlosti chci sklo. Jaký tam dáme sklo? Nechceš to ukončit? Než odejdu? Vydrž. Tak jestli chceš, tak to zatím můžeš loučit. Já tam ještě rovnou dělám to sklo. Jestli chceš, tak už můžeš pomalečku ukončit. Tak. Já to tu ještě trošku nasvětlím. Já jsem byl dělám tohle. No. Vypadá to, myslím si, že dobře, dobře. Když tak se pojím na ten vchod. Myslíš? Tak. Ještě bych to dal tady. Žlutý a tady bych prostě to kombinoval, ať to vypadá jako barevné. Já jsem netrefil. To by byl nějaký koberec určitě. Tak, ukončíme to? Jo. No a teďka už to konečně vychází, aspoň něco. Pojď jsme natočili 47 minut, čiže já si nemyslím, že bychom to potom museli dotáčet zítra. Nebo nevím, že zítra bude chtěl dotočit. Těch 10 minut ještě někde. No to nemusíme. Tak, pojď tak. Ukončíme to a já končím. OK. Počkej, já si ještě pám, kolik se poslala dneska ta před hamači. No ty kráso, 166 MB se poslala. Přes hamači, to je dost. To je snad nejvíc, co se kdy poslal, co si pamatuju. Co děláš? No, pojď. Tak před kostelem, ne? Počkej. A ne, RP, já chci TP. Co je Z? Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapnete ohodnotit, rádi se naše hodnocení přečteme, dneska to bylo docela jako zajímavý, bude to chvilkama i nervy,
To řeknu rovnou, ale nakonec se nám to povedlo, ten kostel si myslím, že zatím vypadá docela hezky, již není ještě vůbec hotový, ale... No, střecha, jak tam bude, nějaké detaily, ať to není jenom tak hole, to určitě tam dáme, nevím, co bychom tam dali. Určitě ty kamene voly, ne? Asi jo. Prostě takhle do těch rohů. No. No. Tak jo, a my už v tom kostele tam budeme pokračovat, takže se můžete těšit na příští díl, že asi bude stavit to oskej, doufám, že už to bylo menší nervy, už teďka máme postavený ty základy. No, ještě ta střecha, to bude nervy. To budou nervy. Záleží, co to bude ještě dělat, jestli ze schodů nebo... Ze dřeva. No to já vím, že jestli ze schodů nebo z bloku. Tak prvně tam dáme bloky a na to dáme schody, ať to máme lepší. Dobře, tak jo, a my se s vámi tábrečně kloučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čau.